Na mapě Iron Hills v Lord of the Rings Battlefield 2 se utkají o třetí místo Maty Zaldi v levém dorním rohu a jeho oponent je Elf, neboli Adam, který, který s ním bude soubo, sou bojovat o třetí místo. Talent ta hra je velice klíčová, protože, jak jsem říkal, už několikrát bojuje se o třetí místo. V našem malinkatém turnaj nezapaříme. Pokud byste měli zájem o tento turnaj se někdy účastnit nebo si zahrát v našich komentovaných zázamech nebo i s náma, Stačí se připojit na Discord, který máte v popisku videa, či v případě pod streamem. A normálně tam si můžete sami zahrát nebo zakomentovat. Nějak vysvětlím ještě nějaké pravidlo pro třetí, uh, pro o třetí místo. Prakticky zůstane jako u jiných zápasů, které jsme doposud měli, ale jen to zopakuju. To znamená, že začíná se s 2000 surovinama, je dvakrát tolik command pointů, znamená mnohem větší armády. Nejsou custom heroes, no ring heroes, takže daný ne Galandriel nebo Sauron, v tom se případě vždycky Galandriel. A jsou schopni udělat maximálně dvě fortresky, to znamená, že jenom tyhle dvě budovy, jednu kam to umístí. No a u něm, jak se utkají tyhle dva hráči proti sobě o třetí místo. Vidíme, že lidé hnedka začínají s třema formama a máme tady první rangery. V minulé hře Maty zvolil tu taktiku, že udělá hnedka level 2, v, v tom případě pokračuje, což je zajímavé. Elfové mezi ní se vydávají s blade'ama, vůči spiron to vypadá, nebo chce skočit přes celou mapu, no těžko říct. Ale co je zajímavé, tak vlastně elfové začínají hnedka s dvouma varexama, kterým produkuje jednotky, to je zajímavé. A tady se zdá, že se spavnají další stromeček. A elfové se raději stály, protože uviděli jako kdyby hruzivé pavouky, možná se zjistili, že tam bude možná šelupka, o které kdysi dávno někde slyšeli, no uvidíme. No a máte hnedka je první ty lepší rangery, které by měly zapříčnit to, že tyhle si pavouci padnou jak by smet. Jak zvláštní na této mapě je, že se bojí ostřet většinou, kde na obodovou stranách jsou spidři, který jako nezapříčnit to, že byste bojili s nějakou s armádou, ale tady je docela úzký prostor, který dává výhodu katapultům, různým ranger spellům, tak tím ohňům, meteoritům, šipům a tak dále. A další co je zemi, tak v levých horních mapách jsou tyhle ty který které vlastně zapříjí, to, že rychlejší expíte ty powers, které ty máte, a chrání tenhle ten drak a tam vůbec nechcete jít s klasickými jednotkami, to potřebujete upgrady. Samozřejmě v levé části mapy je úplně to stejný, plus jsou to nějak ty gobliní, který gardují tady tuhle výšku. A teďka, co vidíme, tak je velice zajímavá věc, protože Rangerovi se vydávají v pravou, straně, v pravou částí mapy a Alfovi se vydávají levou částí, takže skoro se minulé Alfa zůstávají na místě, jestli útočí na té farmě, všimli si farmě a už do ní útočí, Maty se vydávají na protiútok, akorát to je obchází mezi Spiderman, tak uvidíme, jestli si zkontroluje své jednotky. Doufám, je, že jo. Farma začíná být likvidována, Alpha neprodukují žádné jednotky, dokonce ani lidé. Zdá se mi to, nebo no, mají nějaký ty penízky, ale že by je teďka expandovali, ne. Zdá se mi, že alpha je lépe spendují, jsme na začátku hry. A tohle je velice špatné. Lidé přišli o farmu. Na začátku prostě 300 v popru, plus ten builder je s toho zabít, tak to je jako 5 kg a jste zpomalení jako v tomhle. Takže Maty na začátku získá velkou nevýhodu, co se stalo s tím a ale, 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 ale. Jestli to nejsou kostry těch archerů, těžko říct, protože na mapě se neobjeví, jsem se nedala pozor. A vypadá to, že Memorovec využívá, pardon, Najmem vrovec. Adam využívá své situace a likviduje farmu jenom za druhou. Maty mi z ní další skladu jednotek, kterou možná tentokrát se nechá zabít. Builder se stahuje, protože říkal, no já si mám těch uší, jo, oni jsou strašní, ale špičaté uši tím likvidují tu farmu. Takže Maty začínáme ekonomicky oslabený a to je velice nepříjemné. A vypadá to, že, Archi, že Rangerové začínají napadat konečně ty, ty elfíky, které dostávají heal, k podivu. Takže tady nějaký uh, pro začíná. Že by LFO je produkovali další uh, jednotky, se nezdá. Ale jo, přece už tady máme první Mirkwork Archery, který by mohli zapříčnit, že tihle z těch chlapíci dosáhne pěkně počuní. Jak na streamu, tohle je taky samozřejmě streamovaný, twitch.tv lomeno zapaříme, CZ, tak Slava komentuje, že pavuci se papavli konečně podlohledově. No, já jsem já tak taky jich mě postolete chlad. No. Tyhle si alfové, získají druhý, druhý, level, což je suprový, tak se stavují domů, aby to společně oslavili se svými kamarády, kteří jsou tady. Adam se vydává tím silem, že zabíjí pavouky, získá prachy, XP, což je úplně důležitý a klíčový. Zatímco Maty se teďka musí dávat pozor na to, kde staví, protože přišel dvě farmy a to je na začátku docela bolestivé. Svoji ekonomickou nevýhodu si teďka nahrazuje pavoukama, a to se dělal vlastně Adam na severní části mapy, likviduje pavouky a už si tam staví své oblíbené stromečky, které potom bude sklízet. No a builder na tady staví, pardon, builder tady stojí a čeká, co se bude dít, totiž pozoruje své, své vzory, které pochoduje přes celou mapu a začíná likvidovat pavouky. To znamená, že ta mapa se lehce jako, přeskupuje um, v tom smyslu, že Taky, které by určeno pro Alfy, jsou teďka zabrány lidmat a pokud to stíne zabí, protože Alfové si myslím, že vydávají na protiútok, na, na, druhé dějství, v tom, jak zničit lidi o této mapě v Iron Hills. Za chvilku to uvidím, že, ty, že, že se středno, ale že už to bude, už to bude. A už se už uvidíme, vidíme si Matilka, že zdaleko na to, že se něco změnilo na mapě, vypadá to, že ne, nechává doběnout své jednotky přímo k němu, což je velká chyba. A ty archy automaticky budou pomlácení těma, Blade -ama. Samozřejmě, za supportu jeden z těch chlapíků Mirchův, archů, který docela zabolí, jak vidíme, že už to začíná padat ve velkém, Talent Sasquad, která už má druhý level, tak si musí teďka ní stáhnout. Ale, no, když vidíme na to druhý, tak zase na druhou stranu padly dvě skvrnitě z těch bladeařů, nebo no těch, z těch s, jak se jmenují ti, s těma Blade, no prostě, Mechovana, <laughs> jak se jmenují, tak padly. Ale co je zajímavé, level dvojka, s jiným borcem, který ještě tím praborčíkem přežil. Takže kdyby ho teďka Adam stáhnul, tak by se celá skvěla obnovila a to ti už je tři docela dost, to vidíme. Možná spíš dřív stihne, <laughs> možná dřív stihne zničit tuhle co Battle Tower. Mate mezi tím šetřil prachy a udělal si mistra Boromira, našeho slušného chlapíka, který vždycky zatrobil za roh, aby povolal své skřety, které ho potom zabili samozřejmě, ale... Ve filmu to bylo jinak, ale to si přikrašlu. Tahle budova už jsem stíhne být dokončená a myslím, že by tady někdo měl stavat tuhle svou jednotku, aby si zachoval a ušetřil, protože na Xpana je zlatá jednotka. Na severní části mapy se dělají i a vypadá to, že Borom ze svou, točnou svou útočnou se vydá do útoku a ten se chlapík paná, to je velká škoda, velká ztráta, ale ovšem ekonomicky to Vůči, když podáme alfy a lidi, tak to nic neznamená. Voromil se rozhodl oK, já se trošku zaboju, se zamáchám si mečíkem, a na to Alfy odpovědi tím, že se stahují. Dobrá zpráva, že lidé zahnali alfy, protože tím pádem tyhle si farmy tady můžou růst. A alfové, no, nechci říkat, že budou v expanzi potom tady na tohle část mapy, na severní část mapy nebo na jižní, ale to nevadí. Tak. Lidem s ním dále proroky jenom Archer, Archerové. Myslím, že by Alfa měl odpovídat nějaký, nějaký, nějakou jízdu, kterou tady ovšem nemáme, zatímco produkuje zrcadlo Galadriel, které vlastně bude hýlovat jednotky. To je úctivné, protože kdyby se lidé dostali dovnitř, tak by to mohlo bolat. Ale neměl, by, neměl, bych o to strach. Boromir si řekl, OK, zabijeme ty pavuky, co my sežereme jednotky, protože já jsem hrdý bojovník. No, asi si vyžádá pomoc asistenci těch lučišníků, to nevadí. Hello, Fule. co pak dělá Elfové? No, produkty za, si další arčili, ty pak mi, myslím, že docela dlouho vydrží a Boromy se vydává na průzku. Pachá na to. Možná už brzo objeví, že tady jsou stromečkové. A dám ovšem dál neexpanduje, zatímco Maty, vlastně, když se podíváme, Maty už je další dvě farmy, takže si myslím, že v poměru času a si teďka můžeme uvědomit, že Maty dohná ekonomickou ztrátu, kterou získá na začátku. A Boromir se rozhodl, zničíme stromečky, nemáme rádi stromečky, ale elfově se jen tak nedají a už to tady začíná kosit. Boromir získal takový lehký damage, to znamená, že by ho neměl nic ohrozit. No, to už docela zabolelo, takže je štěstí, že Boromir je sám. Ale, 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 to jsem přihlídl, Maty udělal výbornou věc. Udělal si ohnivé šípy a jak vidíme, tak vlastně a Alfové nemají, jestli vidím správně, nemají svoji kovárničku, kde by udělali mitralské šípy nebo něco jiného. Na ty příliš, že se tady bude stromeček, možná ne, teďka uvidí, že by, že by. Ano, vydává si něčí stromeček a druhý. Armada Alfu samozřejmě odpovídá. Kutočí nejdřív nejspíš na Boromir. Ne, vynechává Boromir, ale ne, zasekl se u Boromir i Archery, bojují vůči Boromirovi a než jsou koseni ohnivými šípami, které získávají teďka bonus na damage. A tohle je docela. O, oh, mitrovské šípy se objevily. Tak to je. bacha, já jsem přijel někde kovárnu. Někde tady byla kovárna. Mitrovské šípy ovšem značí to, že Boromil se zase zvuk vzduchem jako v minulém díle, v minulém zápase a umírám. Tak to je těžká zpráva, protože jsem přišel o leadership. A mitrovské šípy odnahazují tyhle ty rangery, který. No, jakože padají. Alfo Alfa se ovšem stahují ku podivu. A, k fontánce, která jim zapříčí to, že se můžu dávat. Nevím, jestli Maty to úplně o tom ví, ale talent stafon tak dá velice velký bonus, plus tady talent, ta hlavní budova, taky střílí šípy. A Marty se objevuje tím, že aha, asi zničíme stromečky. Jo, přesně, likviduje stromečky, že Maty ekonomicky zůstal velkou, ale velkou výhodu. Tak, a teďka musím najít těch kde jsou udělat tu propadanou kovárnu. Ty že mají ty netrovské šípy. Nebo to je upgrade, Ne, to upgrade, přesně. A v pravou je kovárna. Jo, jsem ji úplně přilil, to je docela chytrý postavit nahoře. Nitrilovské šípy dále s ním likviduje Archery a ze zruchu přiletěl Arrow který by měl pokusit pan nepřátel. A určitě s ním utočí dlučišníko, což je chyba, mě do toho. A už se svědčil target, to znamená, že utočí do nich. A s rozstýlení, takže víte, že lučišníci končí likvidují ohnivé šípy. Důležitá věc, která zachránila, která zachránila vlastně a, Adama před jistou prohrou, protože se to mohlo stát, že už je to jasná výhra podobě elfu na jejich vlastním území. Maty mezi dále pokračuje s produkcí jednotek, takže tohle už začíná být docela slušná armáda. Vidíme, že ohnivé šípy určitě za chvilku začnou se dělat. A ty noci, chlapíci, mám pro vás jako špatnou zprávu, ale stanete se obětí mitrovských šípů, který by měli sloužit k stílení. Co se týká ekonomiky, Maty docela spenduje dobře, tam bylo 40, teďka něco utratil. No a elfové? Alfové pomalu a jistě, jak vidíme, začínají lehce expandovat to je docela dobrá zpráva pro ně, protože to je důležitý. Ovšem Maty vypadá to, že se vydává na útok, já se omlouvám, si musím napětně slovo v krku. Se tohle co bylo muset naučit. Tak. Zpátky k jeře. Maty produkuje další jednotky, což je dobrý a vy... nechává nějaké své jednotky doba. Ne, už se pohybují taky. A vydá se před svou mapu. Dělá věšky, což značí opěrné body, které by mohly být záchranné i pro, pro, něho, kdyby se stahoval. Ale zdá se mi to, že alfové. Když mají interovské šípy, mají docela málo jednotek. No, no, ty oni šípy udělají své divy. A Matis se na středu, to znamená, že očekává, že by Alfa si vydal, na Je to velice možné. Ale je tím ne, mně se tam nelíbí, tam je medvěd a musím se stáhnout. OK, beru. Možná šetří něco jiného, že by, že by se přišel do světa, nebo do té bitvy vlastně přišel Legoland, těžko říct. A že by, že by možná Adam udělal nějaký armory, když se na vlastně podíváme tady, přesně tak. Adam dělá Elv Elvish, Elvish Armory. Elven Armory. Oh, Elbské brnění prostě, no. To značí, že oni ve už nebudou tak účinné a tyhle chlapíci bez upgradeu Forge Blades nebudou mít takový účinek. Co všem vidíme, tak Elvská armáda se vydá čistě na severu, zatímco Maty jde úplně středem. Tohle je zajímavé, protože jestli a Evropská armáda přijde tenhle most, tak si bude horko těžko stavit dolů na to, aby zachránit jen si pár stromečků, který už si myslím, že ten se chlapík získal pomalu lever 2, no, je v půlce, ale to nevadí. Adam to zpozoroval, zpozoroval Matiu, který jde přes střed a vidíme, že už likviduje první stromečky. Mate, ale, ale, vypadá to, že půjde dozadu, tady se tady, tady vidí, že a první armády jsou na světě, rozděluje svou armádu, to je docela zvláštní, takže ho chce dát do klešní. A tady, jak mě do středu měli by se začít dělat koňáci, protože tohle to je jasná jízda. Pajky mi se vydávají do středu, ze zadu mezi ním Armshore Pro. Au, máme tu velice pěkné obklíčení. Uvidíme, si počet tak bude dostačovat k tomu, aby vlastně něco udělal. Arčové se opozdili, což je velká škoda, a vidíme, že ohnivé by začínají likvidovat své své vlastně ochránce štítů. Ovšem, jak vidíme, nitrilské šipy vůči základním jednotkám, to je prostě jasná paseka. Lidé dostali pěkně přes prděl, tohle se jako musí říct na rovinu, to je nějak prostě říct nejde, a oni ve šipy nestačí likvidovat tady, tý, tyhle jednotky. Teďka ještě k tomu další šipy, takže. No, jako kupaškou obě dvě skvady, ale vidíme, že to automaticky padá. Nitrilské šipy zachrání tuhle bitvu ve prospěch Alfu. Na druhou stranu, když se na to podíváme jinak, počet farm lidí, razantně stoupá, to znamená, že ekonomicky na tom bude dobře. A to si myslím, že můžeme uvědomit to, že tady větší možná asi napadla, padla, ale to nevadí. A vidíme tady forčku, takže už se dělá určitě armor upgrade, ale co postrál u lidí, tak zničený pavuky, tady samozřejmě ty dostávají furt papu, nesel nebo něco takového, nebo od lidí, pardon. Ale co postrádám je market, protože 15% navíc ingamu je vel, velice, ale velice poznat. No a u elfu nějakou tu jizu, která by tady určitě měla být do toho mixu, protože jak víme, tak lidé nedělají pikmeny. To je velká škoda. Já si myslím, že lidé by to měli začít. A nebo kdyby oba dva začali dělat něco jako obliací stroje, který by, když zasáhnou tu jednotku, jako dokážu docela dobře vyřadit. Máte obnovy armádu, elfové na druhou stranu zase pochodují přes tu mapu. Takže se rozhodlo, já ne, já chci Iron Hills pro sebe a nebudu si o to dělat s nějakými nešpičatými ušmi. Takže tak. No, máte určitě registrovat to, že se ELF vydává na, uh, na útok, protože mu to tady určitě svítím via Android. Tak, Ale no, dál ničím, produkuje veselé jednotky a vidíme, že tady někdo reaguje, že bude dělat jízdu. Ví o tom ELF? Těžko říct. Ovšem do Mixu se přemíchali Pykemeny, to, to je docela dobrý, protože jestli se správně využijou ty Pykemeny, tak ta jízda je prakticky k ničemu. Tady záleží na tom, jak Marty umí dobře kontrolovat ty jednotky. To stejně můžeme, samozřejmě na straně Alfu. Jestli pak mi půjdou do, bitvy posledně půjdou za tak jsou k ničemu. Samozřejmě, když půjdou tak je o to, jestli Marty umí dobře ovládat své koňáky. Co hotovy, to vy. Uvidíme, jestli udělat level 2, aby mu udělat rohý miry, což je těžko říct, jestli to bude. A vypadá to, že není produkce druhého levelu, ale vypadá to, že spíš dělá upgrade a ano, dělá základní koňáky, takže je rytíře. Tak, co vidíme dál? Tak Marty už mezi tím pomocí, svého Blacksmithu udělal první armory, nemá však všechny hodky upgradované, vidím, že jenom první skvada je upgradovaná. I tohle může pozorovat jako jednu taktiku, a není to prostě dostatek, tak tohle co nebude. A jak jsem říkal, střed mapy bude klíčový. Marty teďka ztratil opěrné vody, které všechny taky dokáže udělat své a vidíme, že elfo už mají své uh, své brnění, takže už nebude tak lehce padat. Elfské, ale Marty si ho udělat udělá upgrade, Elfovi začí pálit ty nitry a už to tak rychle nepadá, což je docela dobře pro Martyho. Oni ve šípě likviduje ty ty který, no, řekněme, padají, takže by do nich jsou měli zamíchaný další jednotky a vidíme, že a nitrilské šípy se rozhodly a zničíme ty ty fire archery, ale není to dostatečný. Vidíme, že Alfově se musí vydávat na útok, protože Marty a jeho brnění je docela ostré. Podle mě Alfové aktuálně Nemají dostatek klasických jednotek, které by dostatečně dlouho zdržely ty archery od vodních, aby tomu dát jízda. Mezitím, které upgrade vás se svými heavy armory, se vydává do alfského území. A myslím si, myslí, že tady vidíme, že se neumí ovládat a nežijí do skal, což je zvláštní. Ale alfové, počkat. Oni se prostě vydávají rovno do nich. Teď vidíte, že nitrilské šípy, které jdou proti heavy armory, jsou neúčinné a prakticky celá jeho skvěle je skoro rozdrcena. Tak to je, dámy a pane, toto je zlomový bod, protože teďka alfy přišli o dvě skvady minimálně. Jen tak zatímco, když objedete tady 650 za dvě sklady plně upgradovaný, tak tady to jde jako poznat. Za mě z mé strany Marty tady ta jízda byla superová věc. Ovšem jak vidíme, už si level 2 nechá tady to jednou poňáka, ne, ježišmarja, on přijel level 2 nějaká, kterou mohl v klidu obnovit a jít prostě dál. Dá se mi to Martyčka vyčkává, tady tu jsou čas má nikdo ne, pro tady tady tu, tady se snaží jít Adam se svými alefy dál, ale to se nic nedělo. A na scéně se objevuje Mr. Haldir. Takže mistr Haldir, který by potom měl získat lidrší na level 4 a level 2. Takže pokud by se vydal pro nějakým pavoučku nebo goblinům, nebo že by zkusil draka, to si myslím, že umře, tak by měl získat level 4 a tím pádem by mohl udělat to, že ten leadership, který by pomohl. Marty po vyčkává, že by udělal další jízdu. Ano, vidíme, že už budou dvě skvady, takže plně upgradeovaná jízda po na cestě. Furt máme ty rangery, a elfové si myslíte obnoví u své fontánky, kterou řekněme, no, oni nemůžou chlasat prostě jako pivo nebo vodku nebo něco takového z té fontány. Oni tam chlasají vodu, svěcenou od Galandriel. No. Dobře, tak jo, každý nějaký. No. Martina středou vše nepokračuje tím, že by si dělal opěrné body, to znamená nějaký výšku, jednou výšku sem, jednu sem, že? aby to hezky tak korespondovalo. A na ale, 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 ale. Zákeřná jednotka koněků, který si určitě vydají teď v a aby začali likvidovat alfa hezky z boku. To je docela dobrý, jestli, jestli dokáže omanagovat ty jednotky, to znamená, že vyšle útok a potom ty, když se dovedete míš vlastně protáhnout ty jednotky tudy má, tady takhle, tak může v oslabit ekonomiku alfa. Alfové, jak se se zdají, nemají rádi mosty, protože neexpandují to na tohle součas mapy. Na druhou stranu vidím, že alfové se rozhodli udělat jízdu, což je kvality hodné, má Martia a Nemá, nemá Pikemeny, ale Elfové ty nás stají za teprve dělá armory. Tohle je docela brzno, to by si vlastně vyražil, protože ohnivé šipy si myslím, že rozdrtí. A tohle velká chyba, jí zase zastavila automaticky dostala pár damage. Elfové se vyrážili, že šipy do docela velké dálky, ohnivé šipy padají ze zemi. Jednotka, která byla oslabená od těch od Easy, byla teďka poražena, to znamená, že Alfové dostávají docela návrh a vidíme, že ano, jízda roz, rozjíždí ohnivé šípy. Z Hiu jsme s nimi šířit druhá jízda a jde přímo do nitrilských arčků, které se otáčí, právě jsou decimované kopitami, ale myslím si, myslí, že Alfové docela razantně reagují tím, že netka do nich otočí. Ovšem trvá dlouho, díky heavy armoru, že, aby nitrilské šípy proběhly tento armor, což je velká škoda. No, tady si Martin myslím, že docela zachránil, zachránil, ta jízda, tady v tomto případě alfové úplně běhají sem a tam a neví, co se má dělat. Tady vidíme docela dobrý kontrol té jízdy, což je super. A alfové pracují s tím, že v pravém horním pravém horním roadmapě už produkují další jízdu. Tady bude teďka otázka, jestli Hradin jako hrdina dokáže něco udělat a zastavit tu jízdu nebo ne. A jednotky se stahují pod nápadem koněků a Hradin kde, kde? Kde vůbec? Jo, on zdrá s nima, to je No, se otáčí. Zapomenutá jednotka jednoduchý kondorský vojáků běhá do báze a myslím si, že bude hnedka vyhlazena. Vlastně to jsou dvě dokonce. Ne, a jo, bude vyhlazena, to je jasný. A vidíme, že na středu se obnoví skvělý. takže tady je ježíší, ta škoda. Když si podíváte, to mají level 2 a tím mějí takový kousek, ale obnovu, jo, tady. Tady, jo, že by chyběl kousek takové jednu, dvě, jednu, jednu dva vojáky zabít a oni by získali level dva už by se obnovili, to už je tři ekonomicky strašnost. Z volby hlediska, když se na to podíváme opět, tak lidé si myslím, že na to ekonomicky jsou samozřejmě lépe, protože mají více rofarm, tak přijde. No, i když tady jsou jako více na ně hned, tady je otázka, kolik procent vlastně mě těží, jo. Ale původně farmy jsou na level 3, což je max. A tady tohle co si potom tak jo, že už máme level 2 tady, který jdou. Marty opět zkouší stejnou taktiku, posledá základní koňáky ven a drží střed, což je bod a kdyby se elf rozhodl jít tady touhle stranou a vlitnout do bázek narazně na pavouky, ty vám taky něco udělají, sice když máte armory, není to damage, ale bojovat tady úplně není moudré, no. no těžko říct. Marty na nějaký odpovídá Pikemana, což je super To znamená, že už se nestane to, že by mu tam něco rozezdilo. rozjezdilo. A elf dělá více Pikemanů. Ovšem dělají jízdu. Zdá se mi, že nedělá, už je kdy ani šetří, to znamená, že tady a... Zdá se mi to, nebo Aluf je docela dobře spení a mají level, 15, level 6 a ale, ale, ale Lidé už můžou mít rohanskou rons, jízdu na vyvolanou, což vám docela zamíchá kartama. Takže si myslím, že tady se chystá od Martyho poslední puš pomalu. Jestli dobře použije všechny tyhle spely, tak lidé by mohli teďka vyhrát. Jakože regulární by fakt mohli vyhrát. Tak. Tři, tři skvady jízdy, který si vydávají. Jedna schoda u Alfa si myslím, že neudělá taky bordel, zvlášť když víme, kurma běží, ale, vydává se severní částí a v bázi kempy v stejný počet jednotek. No. Je škoda, lidé vyčkávají, co udělá Alf nejspíš. Alfové to zkouší ze severu a zničí třeba ekonomickou výhodu eh, ekonomickou výhodu vlastně eh, člověka vůči němu, vůči Alfovi. Myslím, že je teďka narazil na farmu, ne, zastavil se, proč? Jo, dobrý. No, čistí to ovládá a už je do první farmy. Marty by měl reagovat. Reaguje. A nepřesouvá se jednotky, to vypadá, že nechá panu obě dvě farmy jen tak pro radost. A jednotky nechává kliné. Jen si pak méně možná půjdou tam, aby porazili, ale upřímně. že to je to asi ve 40 km brnění, tak se vám chodí fakt těžko. Elfové odpovídají dále tím, že zničí. Oh, jestli zničí level 3 farmu, tak to je docela jako důležité, protože Čím více vy máte, tím více peníze získáte. si zdrhají, takže je farma napadne, co je dobrý, vyhýbají se pikeminům, takže skládají už je jakýkoliv bolesti. Docela dobrý kontrolovat alfa tady v tomhle tom. Ovládání no tak umí. No a na středu, jak vidíme, tak armáda lehce posiluje. Ha, konáci si říkají, OK, že tady tuhle farmu cestou, ale pikemin říkají, ne, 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 tady stražím já. Na mapě se objevuje druhá zelená tečka a tady vypadá to, že máme Legolenda, nebo Legolesa, to by nevěděl. Tence ten, ten chlapec by vlastně mohl taky zamíchat kartama, protože dává nějaký ty bonusky a hlavně, co šíp, to zásah, co zásah, to kill. Takže do, dobrý. Ale ale, Marty zkouší, že půjde sever proskoumat a zjistí, že tady jsou nějaký, nějaké stromečky a řekněme, že lidé prostě upotřebují palivo do svých hospod, aby tam mohli chlastat, takže si myslím, že by tady někdo mě zautočit a vystrašit alfíka, aby donutil je přesunul, aspoň část armády mimo. Ale ale, tady vidíme další přírostek Pikemanu, takže si opravdu Marty myslí, že uh, alfové dělají jenom jízdu, ovšem na druhou stranu, alfové vždycky jenom jedou uh, jedou archery a nějaký ty základní jednotky. Máme dve, dvě schody jíst, to není úplně jako dosačující. Lidé jsou vydávají útok a už uh, má. Adam vlastně Alofové reagují tím, že už jdou. Vidí, že první jsou pajkmi, tak jízdu obrací na druhou stranu. Pálí se oni ve šípy, skvělé lučišníku, padá. Tady vidím, že se to trošku zamíchalo, protože nikdo neví, kam má hnit, úplně chaos v bitvě. A tady jsou Ježíši, no, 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 no jo. Jízda, Alofská jízda poráží lučišníky, pajkmi teďka jsou Uh, Rozhození úplně neví, co mají dělat. Marty, po, Marty povolává vás svůj jízdu, která by měla teďka pomoct. Na jeho mezi míst na stojí nahoře, mi taky vůbec neví, co mají dělat. A tady vidíme, že i vyvolání rohy vlastně to moc nedělají. Moc to vlastně nedělají. A myslím si, že tady jsme teďka viděli docela závratnou věc. Dámy a pánové, v této části, vlastně to se stalo, tak byl důležitý to, a bacha, nemůžu dokončit myšlenku, protože přišla jízda, která se teďka zasekává úplně služitě divně a lučišníci začínají jako si tuhle tu jízdu a ty pajk tomu taky docela dodávají. Tady jde vidět docela blbý kontrol, který jsem předtím chválil té jízdy a jízda se bude muset stáhnout nejspíš, nebo je obětuje Marty, těžko. Těžko říct, tady vidíme, že se snaží něco kontrolovat a uhýbat těm pikemenům, ale lučišníci, kteří jsou v pozadu, vlastně to dostávají. Jo, tady si myslím, že je úplně a to úplně nevyšlo. Myšlenka samozřejmě skvělá, ale špatně provedeno. Tak, poslední se zběl. Takže, co se tady odehrálo? Bylo důležité to, že vlastně lidé, jak šli takhle tady k tomu stromu, tak zabili za ten strom a vlastně ty pikemeni, které měli lidé, byli tady a ty koně vlastně ho objeli tady. Takže ty se arši, co by tady hnedka dostali počinu. A nic ani byli, byli zabiti. A Tohle bylo důležité. Naopak no elf už si mohl dělat víceméně skoro, co chtěl. Protože vlastně mohlo, mohlo jako kdyby je takto obíhat a nechat, si za, nechat, nechat je zabíjet. což že se tady vyvolili další konáci, už bylo jako super, ale v momentě, kdy oni byli tak jako roztroušení, tak to neměl takový účinek. Tak, jako škoda od Martyho, který by mohl vlastně dělat který by vlastně mohl udělat to, že by to vyvolal předem, poslat i tam. Jako je samozřejmě mnoho způsobů, jak tohle z to uhrát, ale za, z mé strany velká chyba to, že vlastně povolil jednotky dostat tady do téhle části a ty pikemeny tady nehnali před sebou. OK, Elf, elfové opět šíří, se šíří tady v tomhle tom a šíří, rozšířují svoji armádu. Enti jsou produkování, tady se chystá tady se chystá obléhání. Na severu toho vidíme, že je tady jenom obraná věž, takže aby jenom zjistili, jestli Alf něco dělá. A co jsem zapomněl říct, tak lidé udělali svoji ivory tower, která vlastně udělá to, že nespadne Gandalfa, ale co udělá, je, že vlastně vidí nějakou část mapy. Když se vlastně podíváme, tak lidé už vlastně vidí uh, i na most, což je docela důležité, takže vidí, že. Uh, že vlastně alfové neboli Adam D. Ale na mapě vidíme potom Gandalfa. Sice na prvním levelu má nějaký dva klasický spelly, což nic moc, ale Gandalf je silný, až máte na, na levelu 10. Je všim těžký objek spit. Jo, takže tam jedině Gandalf má smysl až na levelu 10 za mě, jinak to je úplně jako špatný nápad. No. Dokonce lidé v čitu říká, že to je vlastně špatný nápad. Ale druhou stranu, alfové, ty jo, toho už je účinná armáda, ze kterou si myslím, že by se mohl vydat, protože dává teďka docela velký prostor k tomu, aby lidé obnovili svoji armádu. A také na jako nějaké. Mně znamená, že alfony mají světlo, což znamená, že cloud break a může to stunovat jednotky, takže to je úplně super. Halfway se vydávají na sever, zdá se mi to dobře. Neboť tady je vlastně Gandalf, který se XP, Ježíš Maria, tohle bude velký fail. Gandalf znovu umře a nebo je to tentokrát balurogem Myslím si, že a už by mě začít střílet, ano. Gandalf získá druhý, čtvrtý level, už může dělat koňáka Ale myslím si, že no, těžko říct, že si umře, protože on umře. Ano, zastavil se a umírá. Nemá šanci, aby něco udělal. A pokud nepoužije heal, tak myslím, že Martin nemá, tak Gandalf by měl umřít teďka a umírá. Velká škoda, 5000 takovou utracenou pek k ničemu, získal jenom čtvrtou úroveň, ok, možná se jdou na koně, udělá to nějaký ten rychlostní bonus, a vidíme, že šípy teďka poraží lidské, lidské a schýluje se tu k nějaké menší potičce, která, jak vidíme, je jednostranní pro Alpha. elfa. Tady si myslím, že je úplně super, co se teďka stalo, Marty vlastně díky tomu, že přišel tu armádu, tak to druhou mohl obnovit. To se stalo a špatně ho ovládl. takhle se přišlo bez upgradeu a elfové jenom posílili. A tady si myslím, že už lehce se schyluje k tomu, že jeden entík by ten měl být probuzen a vydat se na pochod směrem k lidem. Ekonomické farmy, které Marty předtím získá jako velkou výhodu, jsou aktuálně likvidovány, co znamená, že pro, pro upgradování těchto jednotek, které mimochodem ten se upgrade, to jsou sakra drahý, tak je ztracen. Tento bylo se řekl, ne, pomoc, špi, špičaté uši, musím utéct, tak utíkám, což je super. A oni ve šípy, které jako arrowovali, tak a tak nic moc neudělali, protože na řekněme si, těhle z chlapicí už mají docela dobře. Dobr, docela dobrý armor a zkušenosti. Tak, já se teďka zase musím napít místí, chal, je bitvě, ne? Ty vole, musí spěchat. Tak, Lidé už se střetávají s Alfiu na svém území, to je poprvé za celou hru, nebo vlastně podruhé za celou hru, kde vlastně se boje na lidském území. První jako kdybych obranných jednotek konečně padá. Na zemi se objevuje alfský sněm, který by měl něco udělat. Marty bude věšku. Gandalf se opět objevuje na scéně, úcty ne, utratí no, tolik. Alfové se objevují a to jsou elfský enti, ne elfové, elps, enti jsou na scéně a rozhodli se, že je zničí tu jenstvo věžku. Tady vidíme, že Gandalf si snaží něco vykástit, že by něco udělal s tímto ježiši, ne, on, si ho zabitil do se zase umřel, pane bože, no tak to je hrozný. Tady je špatný kontrol, to tam. Alfové vyčkávají, likvidují farmy, nechají enty udělat svou práci, jsou přece jenom vyvolaní, tak to nevadí. Tady oni veší šípy úplně nehrozí, že by byli zapálení a získali nějaký demič. Tak tak kdyby tady byl demíž se vyšší tak by to zabolelo. Hlavní budova pro výrobu gondolských jednotek je zničena, takže jakýkoliv jednotky, které by ustály mitrovské šípy, právě skončeny. Že by byla jíza v produkci, se nedá říct, první farma padá. Hlavní budova je upgradována, co se týká věžek, a tady vidíme, že fočka právě, je to fočka, ne, to je to Blacksmith, aktuálně teďka padá, a tím pádem lidé ztrácí schopnost dělat upgrady. Velká to škoda, že je něco udělat takový, něco, něco tak jako, že to měla tak jako takhle vzadu, jak to udělá Alf, což je úplně super. Alf posílá další posily vlastně a vidíme, že jednotky, které se automaticky spamují na mapě, jsou aktuálně likvidovány během mžiku. Tady jde vidět, enT se poduje se s koněky, udělá jako tu ekonomickou budovu. Jestli se na druhé mapě objevuje Ent, nedá se říct. A vidíme, že už se Alf rozhodl přímo vyvalit proti hlavní budově a myslím si, že i může, protože počet nitrilských šípů je docela velký a ta budova prostě padne sama o sebe, tady ani je pomůže žádný spell si myslím a myslím si, že Maty to jednou bitvou, která byla u toho stromu, tohle bude prostě video o stromě <laughs> tak docela prohrám, měl velkou šanci, ale tohle se si myslím, že je GG, jak vidíme, Maty volá GG, tím pádem hraje, začíná být ukončena, čekáme až Maty líbne Game over je tady. Podíváme se na statistiky a jsou strašně zvedené na, na, tu ekonomiku, protože lidé na začátku ztratili a pak oni jako uh, získali. V jednotkách vidíme, toto je bitva u stromu. Jo. Toto, nebo tady. Těžko říct, že je bitva u stromu. No, bitva u stromu je tady. Ano, toto je bitva u stromu. Jo. Takový počet tak Prostě během tady dvou minut dole a vidíme, že Alf jasně jako potom rezatně stoupal. Co je ovšem zajímavý. Musím se podívat, že vlastně od 10. minuty, od toho prvního souboje, co tam byla ta malá potička, tak to víceméně kopírují, jenom maty vlastně vždycky klesl na nulu. To znamená, že elf má nějaké jednotky a klidně mohou pochodovat přes tu mapu a ty farmy. To se už všem nestalo. Nevadí. Ale jak vidíme, víceméně se kopírují. Ve jasný. Maty nějakou podivu méně farm, ale ekonomicky to dával. Jo? Když se podíváme, tak ten spike, který se šetřil na Gandalfa, to je úplně vidět 5700. Toto je Gandalf, tady pár jenom tak a boom Gandalf, tady hnedka, tady druhý Gandalf. A jak vidíme, že Adam mnohem lépe spendoval, víte, že ty výkyvy těch, těch, jeho supply, nebo těch peněz vlastně není tak velké, až tady na závěr, kdy vlastně byla ta bitva, tak není tak velké, že v průměru furt dobře spendoval, za to chválím. No a final score, víceméně méně bydoměný, a pak Adam po té nebitvě získal návrh. Co se týká statistik, na závěr, tak vidíme, že Tactical Strategic Skill byl vlastně na straně Adama, i když Maty tam měl super chvilky. Za mě úplně super vytvořil třetí místo, třetí místo tímto pádem získal Adam, takže všichni tleskejte i v chatu, i v komentářích tleskejte. Tohle je gratulace Adame, tohle byl super. A my se podíváme v dalším videu, v dalším už bude finální video, takže děkuji, že jste se dívali a uvidíme, jak dopadne finální zápas o našem malém lotr turnaji kde je proti se bodat Slavík a jméno, které jsem teďka zapomněl. <laughs> Tohle bylo hrozný. A ah, bože, to nevadí. No, když se vám ten se videa líbí a ty ty komentáře, tak se připojte na Discord a nebo dejte like a odběr a uvidíme, jak to půjde dál. Já už to video ukončím, už mělo blbosti, takže se mějte a ještě jednou děkuji. Zatím se mějte a sběrat.